chrám slunce, astronomický kalendář nebo svatyně. Zde se nacházejí ostatky lidí pohřbených pod Stonehenge. Komplex menhirů a kamenných kruhů. Tohle místo mohlo být středem jejich světa. Dodnes ohromuje vědce i laiky. Kameny ze Stonehenge pocházely z tohoto lomu. Je to mnohem dále, jak 160 kilometrů. Otazníky nad Stonehenge. V sobotu ve 22 hodin na CS Mystery.